Aleš Zavoral. Založil a dodnes řídí mediální skupinu A11, která se během 10 let stala nejvýznamnějším mediálním domem se zaměřením na regionální média, odborný tisk a lifestyleové a prémiové magazíny. Podnikatelské aktivity Aleše Zavorala nově zastřešuje uskupení A11 Group, pod kterou spadají i firmy věnující se zdravotnictví, developmentu nebo energetice. Aleš Zavoral dlouhodobě podporuje český sport a věnuje se kultivaci a edukaci českého mediálního trhu.